Každopádně ta druhá polovina, vy co jste si nevšimli, na Loli Sports skupině na Facebooku je takovej ten schedule, najdete to i když tak na obyčejných Loli Sports normálně webu, tak tam můžeme vidět i souboje, které jak budou probíhat, v jakém pořadí. Máme tam dokonce Ameriku versus Evropu dneska, máme tam RNG versus Flash Wolves, to si myslím, že bude jaký zajímavý duel. A jak říkám, v těch prvních třech úvodních duelech je to vždycky favorit proti outsiderovi v uvozovkách, i když je tady šest nejlepších týmů, takže znáš to. Ale ta druhá polovina si myslím, že hlavně bude stát za to, takže doufám, že nám dneska nikam nezdrhnete brzo a teď už pojďme na to, přátelé, neboť druhý hrací den Mid-Season Invitational 2018 může začít a zahajujem soubojem našeho evropského zástupce proti zatím úplně nejlépe vypadajícímu týmu z korejského regionu. No a samozřejmě podpora diváků ve studiu půjde hlavně pro evropského zástupce, který momentálně se zápasy hrají z LCS Studia v Berlíně. A vidíme, jestli tedy ta Double Marksman kompozice od Fnatic bude slavit úspěch. Takže upřímně, není to úplně to, co jsme tak často v té metě vídali. Že by prostě hráč, ale pozor, Prey! Le invade, spos, tady je flash od Hillisinga, to bude first blood pro Fnatic! Přichází dokonce před první minutou, najednou je PDD v problémech. Musí jít do flashe, neboť Hillisang už posílal svůj Winter's Bite.